Jdem na to. Jinak já bych ještě chtěla říct, protože už jsme v tom 3. týdnu, jo, nebo ukázat tu facebookovou skupinu, jak to tam funguje. Když někdo přijde pozdě a neviděl všechno, jo, takže aby se tam zorientoval. Vidíte teď moji obrazovku, kde je ta naše facebooková skupina? Ano. Jo? Tak tady potom se můžete podívat do sekce, tady jsou ty diskuze, to je tady ten hlavní feed, a potom průvodci, jo, tady, já nevím, jakou máte verzi, jo, třeba guides, tak když někdo přijde ve čtvrtek a nemá čas se dívat na všechno, tak hlavně tady potom najde, jo, ty modul 1 video, jo, modul 2, a já ještě tady vidím, že musím dát ten modul 3, jo, a to video. A potom tam dám i ta další vysílání, no a modul 3, tady jsou pracovní listy, ale ty můžeme najít, myslím, ještě u soubory, jo, tady soubory, nevím, jak to zase se to jmenuje, někde, jo, někde files, a vidíte, tady je ten modul 3 minidialogy a modul 2, ty krátké minidialogy, a modul 1 otázky. No to je tak stejný formát, aby to bylo stejné. A potom tady to jsou ty, jak to bylo, ty prezentace, co udělala umělá inteligence, ale to jen tak, protože záznam nefungoval a to nefungovalo, tak pro informaci, koho to zajímá. Takže to je, co jsem chtěla říct k tomu. A ještě jsem chtěla říct, že vlastně máte čas 5 minut na češtinu, nebo jak dlouho děláte češtinu každý den? Chce někdo k tomu něco říct? Jo, myslím 3 minuty na Duolingo. Ano, jo. 3 minuty, no, děláte Duolingo, nebo jsem na Duolingu, ano. Tak a jaký máte, nevím, jak se to tam jmenuje, ty XPčka, jo? No, máte nějaký level, nějakou úroveň nebo něco? Ne, nechcete říct. Rozumíte mi, co říkám? Úroveň nerozumím. Úroveň? No, to je, v češtině je to slovo ženský rod, jo, jaká je vaše úroveň. Já to nedělám, ale vím, že tam jsou nějaké levely, ne? Level je úroveň v češtině. Ano, myslím 23, ale to znamená nic. Ano, jo. Ano, dobře. A my tedy řekneme, to neznamená nic, jo? My jsme to trošku dneska, tento týden dělali, proto to říkám, že v češtině můžu mít hodně, jo, negace, jo? To neznamená nic, jo? To není nic, jo? Ta úroveň 23. Dobře. Ještě někdo dělá tu češtinu každý den? Občas. A nie każdy den, ale občas. Dobře. Když mám čas. Výborně, no. A ještě já chci říct vlastně, že já jsem vám psala na začátku, dejte si do kalendáře třeba 5 minut češtiny, jo, takže je dobré tak začít, ale chci říct, že asi to není jenom 5 minut, jo, protože když člověk opravdu chce každý den něco dělat, tak než začne, jo, potřebuje tak 5 minut, jo, a pak to dělá 5 minut, no a pak ještě 5 minut, než to všechno zase uklidí, jo, takže i když je to 5 minut jakoby jen čeština, ale ten čas je trošku delší, potřebuji trochu víc času. Takže to jsem ještě chtěla zmínit, že ten cíl je tady toho kurzu mít nějaký ten zvyk, jo, aspoň 5 minut, jo, i když asi to bude potom víc, jo. Tak to jsem chtěla říct. No a teď tedy už pojďme na tu češtinu. Já děkuji za tu zpětnou vazbu, někdo ještě to píše později. Za první týden už jsem poslala ty extra materiály, za druhý týden ještě ne. Tak, sdílím svoji obrazovku. Vidíte moji obrazovku? Jo? Zatím ne. Nevidím. Ještě zas ne, jo? Dobře, tak já se vidím. Ještě nic nevidíte, tak teď a tak. Takže teď. Vidím. To vidíte, tak, výborně. A já jsem
to četla a tam byl, tak chci něco říct k tomu, co tam bylo, že někdo chce víc čísla, jo, cvičit. Nevím přesně, jak to myslí, čísla, číslovky, jo. Když chcete cvičit čísla, můžete si vzít na internetu nebo někde venku jídelní lístek a číst kolik to stojí, číst ceny, nebo na autech číst ta čísla, nebo říkat si hodiny často, jo. A nebo zase ta kostka, jak jsem říkala, uvidíme, co to bude. Tak, vidíte moji obrazovku, tu kostku? Jo, Jo? ano. Můžete trénovat tady ta čísla různé říkat, jo, a tak dále. A nebo potom na tom webu, já ty odkazy dám do té facebookové skupiny, jsou, když někdo neví ještě jako číslovky, ale určitě to se to dá najít všude, někde jinde, tak je nějaký soubor tady, jo, kde je najdu ta čísla, jo, abych to říkal dobře. No, tady je tady už zrovna 1000, 2000, 3000, 5000, jo. Dokonce je tam milion a myslím miliarda takové, jo. Někde 10 na 12, jo. A takže to. A nebo i cvičení prostě kost, tady jsou pexesa, ale to je pro děti. Já myslím, že to jsou začátečníci, jo, nebo řadit číslovky od 1000 do toho. Já, tady se mi daří. Jo, tady můžu ukázat nějaká pexesa, že můžete cvičit. Jo. Určitě je ale toho jiné, třeba ve Wordwallu a tak někde jinde. Já už tady radši nebudu. Proč tam je černě? Jo? Jestli to doufám, že je to vidět, jo? V tom, nebo je tam pořád černě, nebo tam je zpoždění. Jo, je to tak vidět. Jo? Tady jsou nějaká pexesa, jo? Že si můžu říct, to je 20, jo? A potřebuju tedy najít, to je 14, jo? A jedu dál, když si zopakovat. No a nebo potom číslovky, to je i zajímavá kategorie na tady jsem nedala ten odkaz, na deklinace, jo, třeba číslovku 9, jo, tady skloňování číslovky 9, takže to můžete taky cvičit, jo. Tady mám jedno cvičení na 9, ale je takových cvičení, mám tady takových cvičení víc, ale nejsou online, ale určitě se někde najdou. Jsou různé, mám to vždycky 2 stupně, jo, v jednom doplňujete výběr, vybíráte a v jednom to píšete. Jo. A je tady dokonce i tabulka, že to není zas tak těžké od čísla 5, jo, ty deklinace, protože vlastně všude je ten první tvar 5, jenom teda všude je jenom v nominativu a v akuzativu je ten první tvar, ale jinak všude je i, jo, i 5, 6. Samozřejmě číslovka 1, 2, 3, 4, to je jiné, to se musím učit, ale tady už jo, není nic těžkého, stačí jenom i, jo. A pozor, 9, tam není teda 9, ale tam je 9. No, u 10 může být 10 nebo 10, stejně 20, 20, 30, 30 a 30, ale jo, to už je potom další, pak už je to jednoduché, 19, 20, takže to je jenom k číslovkám. No a potom někdo chtěl ještě více skloňování, tak tady bych třeba řekla, na webu mám jeden text v 6. pádě, jo, nebo cvičení na 6. pád, a tam jsou další odkazy na cvičení, na genitiv a tak dál. Tak na druhý pád a 6. a ještě nominativ plurálu, takže i to je, jo, když chce člověk. No a někdo chtěl tady střední rod, jo, tady taky tohle cvičení, ale to už tím nebudu zdržovat. A teď otázka byla k vroucí vodě, jo. Jak říct, voda bubla, jo, jak se řekne, když voda v konvici už vařila, tak to už jsou takové detaily, to opravdu, když někdo bydlí v České republice, to u zkoušky moc nepotřebují, nebo obojí tady je tak nějak dobře, jo, všechno, co tady je napsané, můžu říct. Vroucí voda, jo, to je od slovesa vřít a voda vře, můžu říct, jo. Vroucí voda, to je horká voda. Ale většinou se bavíme jenom o tom, že když je ta horká voda horká, pak když není tak horká, tak je teplá, jo, vlažná, to je, že už je taková, jo, odražená, už není tak
teplá ani horká, no a nakonec máme studené a potom ještě ledová, že? Když je to opravdu ledová voda v zimě někde v řece. A ledová voda. Jak znáte, asi ledová káva, ledový čaj, že? Takže to je to slovo. I tak o vodě můžu říct. No a už to bublá, ano. To můžu říct o hrnci, když mám v horci vodu a už to bublá, můžu tam dát rýži nebo těstoviny. A nebo taky můžu říct, už to vře. Už je tam, máme ten bod varu, jo, to je taky slovo, bod varu. Tak. No a když mám tedy rychlovarnou konvici a vařím si tam vodu a teď už slyším to cvaknutí, a už to má těch, já nevím, 80 stupňů nebo 100 stupňů Celsia, co potřebuju, tak můžu říct, voda už dovařila. Že už to můžu zalít, nebo kávu, čaj. Takže to je k tomu. No a chce se někdo ještě na něco zeptat? Mě? No, teď sám. To byly otázky z hodnocení, ze zpětné vazby. Chce ještě se někdo něco zeptat? Teď? Nebo můžeme rovnou? Jo. Tak, dobře. Můžeme tedy rovnou na ta témata, co máme. Tak. Byly ty rozhovory o tom teenager a rodič, jo, je to opravdu triviální, lehké, ale jde o to mluvit rychleji a lehké věci a pak to půjde ty těžší sami. Tak, otázky byly o tom, jaký je teenager, jak se chová teenager. Chce k tomu někdo něco říct? Chce někdo říct k tomu, k teenagerovi něco? Tak. Jinak otázka potom na den byla, že co není teenager, jo? Teenager máme z angličtiny, že, nebo teenagerka, a co není teenager, jo? Takže tam byla možnost puberťák, puberťačka, to je mluvený jazyk, tak se tak říká, že? Potom dospívající, to taky je puberťák, jo? To může být dospívající muž, dospívající žena, dospívající lidé, děti. A potom mládež, tak mládež nejde. Jo? Mládež to jsou mladí lidé, jo? To může být, já nevím, to je otázka dokdy, že? Jo? Jak kdo to definuje. Tak to je k tomu. Takže nic, o teenagerovi nikdo nechce nic říct, jo? Mají různé nálady a chodí Teenager, mladý člověk, věky od 13 do 19 let. Jo, myslíte od 19 do 20? Jo, tady už jsme si trošku řekli tu deklinaci těch číslovek, že? A musím říct od 19 do 20. Jo, myslíte, že to je? Ne, od 13 do 19. Ano, od 13. Ano, od 13, jo, od 13 do 19. Ano, jo, z té angličtiny, že, kdy tam mají to teen, jo. Ano, jo, že to 19, teda 13 a 19, jo. U nás někdy se to dá od 12, jo, někdy do 20, ale anglicky přesně by to mělo být od těch 13 do 19. Ano, dobře, jo, tak. A teď tam byla otázka, která byla v tom dialogu, takže kdy přijdete dnes domů, nebo kdy jste přišli dnes domů, no a v kolik hodin chodíte obvykle domů? Tak chce někdo odpovědět? Kolik jste dnes přišli domů, nebo v kolik obvykle chodíte domů? No, ne? Dobře. Tak pojďme dál, ano. Možná, že tady totiž vlastně můžu třeba říct, jo, já pracuji z domova, jo, takže je těžké říct, jo, ale někdy pracuji v kanceláři a tak chodím domů, například, nevím, v 7 nebo v 5, ve 2, ve 4 a tak dále. Tak, takže to je k tomu, no a teď pojďme na... Ano, prosím. Můžu říct já? Ano, můžete, cokoliv. Jo. Obvykle přijdu domů v 5 hodin večer. Ano. Je to obvykle, ale když mám předčas, tak přijdu domů v 6:30. Ano, dobře. Jo, takže když
když je mám přes čas, jo? Přes čas, jo? Když pracujete Když přes mám čas, přes čas. ano. V 6:30 to je ta mluvená čeština, že? A potom standard je v 6:30. Dobře? Ano, tak. A teď tady máme tady ten dialog, jo? To je vlastně na dnešní den, kde jsme říkali ty negace. Tak, kdo nám to přečte? Chce někdo to přečíst? Nevím, jak to. Nechce Možná někdo? zkusím já. Dobře, tak Natálio, no a jestli máte partnera nebo někoho, kamaráda, kdo chce? Kdo je třeba tady nejmladší jako teenager? Že budu jako rodič. Dobře, no tak pojďte. Kde jsi? Nejsem nikdy. Nejsem nikde, ano. Aha. Co děláš? Nedělám nic. Ano. Kdo je tam ještě? Není tady nikdo. Potřebuješ něco? Nepotřebuju nic. Kdy přijdeš? Někdy přijdu, jo? Musím už jít. Ano, jo, takže to je takový dialog, no. Tak ještě vás napadne nějaká otázka, co se ptá rodič, když telefonuje, jo, teenagerovi? Co byste se zeptali? No. Kolik potřebuješ peněz? Ano, jo, no, jo. Ano, jo, nebo proč nevoláš, no, ano, máš všechno, máš peníze, no. Oni nevolají nikdy. Ano, už to, ano, no ano, proč nevoláš, že? Ano, proč si nezavolat, jo, když máš. Tak a teď to bylo formální, že? A zkusí to někdo, teda neformální, že? Jo, a teď si to tedy můžeme zahrát, jo, ten dialog. Vidíte tady ty otázky, tu pomoc. A nebo já to můžu ještě stížit, jo, že se jenom zeptám na kde, jo, co a kdo a potřebuješ, jo, že vlastně jenom ta tázací slova, jo, tam budou, že tam nebude víc toho. Nebo chceme to zahrát, nebo zahrajeme to první teď jenom s tím. Chce někdo to zahrát tady podle těch otázek? Jenom, že vidí ty otázky? Ne? No, můžu já klidně A vy jste zkusit. to už dělala, ne? Nebo vy jste teď mluvila, ne? Nechce? Ano. Nikdo už nechce. Nikdo nechce, jo? Chce někdo jiný? Dobře, tak když nikdo nechce, tak no, klidně. Ale vám to šlo dobře, jo? Zase tady bych neviděla důvod, no. Teď se vyměním. Teď já už budu se ptát. Dobře, tak si to vyměňte, no, výborně, no. No, kde jsi? Jsem doma. Nejsem Nejsem v kanceláři, ale jsem doma. Co děláš? Nedělám nic, jsem Lina. Lína, ano. Kdo je tam ještě? Mám blízko, mám celou rodinu blízko. Nebo po ruce, nevím. Ano, po ruce, no. Po ruce spíš mám nějaké praktické věci, ano. Nebo po ruce, když mi můžou pomoct, ano. Potřebuješ něco? Ne, nepotřebuju nic, ale myslím si, že bych potřebovala hodně peněz. Ano. Nebo víc peněz, že? A víc, jo. A takže no, kdy přijdeš, že? Tady asi to nedává smysl, no. Jo, kdy přijdeš, no, přijdu do tvého pokoje za chvilku. Ano, dobře, jo, ale tak to nemusíme tuhle otázku, jo. Takže vlastně tady, když pak budete ve dvojicích, v těch místnostech, tak si můžete zkusit říct tento dialog, jo, podle
těch otázek. No a pak se můžete ptát, jo, sebe na tyhle otázky, jo, kde jste a co děláte. Třeba ne, co děláte právě teď, ale co děláte i v životě, jo. A kdo ještě je a jestli něco potřebujete a tak dále. No, no, tak co si myslíte o tom dialogu? Je to reálný dialog nebo ne, nebo Vďaka mi, to je úplne reálny dialog. jo, jo. Oni sú veľmi krátky a brutální. Ano, že nechtějí odpovídat, jo, dobře. Tak. Ještě třeba podobná situace je u psychologa, kdy je tam člověk s depresí, nebo třeba policista a zloděj, jo, co dělal a tak dále. Ale tady jsem vybrala jenom ten, kde je rodič. Tak, takže chce k tomu někdo něco říct? Já vás dám do místnosti, kolik nás je, 10, takže to asi po 3, jo, a někde budou po 4. A můžete konverzovat tady s tím, a nebo potom můžete mít i jiné otázky, jo, co budete chtít říct a já tam přijdu, to je moc, a budu tam chvíli poslouchat a pak zase budeme nakonec všichni dohromady. Jo? Takže můžem? Tady to bude po 3, ano, jo, ty možnosti, tady 5 minut, jo, a můžem. Takže nikdo tam nebude jenom ve dvojici, budeme tam vždycky aspoň 3, tak to bude lepší pro začátek konverzace. Ano, tady. Zkusím. To nějak přesto, jo. Vy se nepřidala, nebo se vy nechce. Vy nechcete tady být, to nejde to, protože mě to tam nejde vás přiřadit, tak jestli já to dám do jiné místnosti. Aha, tady taky. Taky. Tady to jde. Aha, ne, tady jsem to dala špatně. Tak. No, zase nechám nějaký čas na konverzaci. Já vás tady, aha, tady to nejde. Tak nevím, jestli to nechcete, nebo to mi nejde, ale tady mi to nedává možnost, jo. Chcete tady to Xiaomi do nějaké místnosti, nebo ne? Nebo chcete zůstat tady? Nebo to je jenom... Dobře. Tak já jdu tady do místnosti 1, kde jsou 3. 2. Tak. Jste tady 2? Jsme tady 2, ale nemluvíme, protože já jsem něco zeptat, ale žádné reakce není. Aha, dobře. A chcete Samsung něco říct, nebo jenom posloucháte? Já tady mám ask to unmute, jo, že vlastně je za vypnutý zvuk. Jo? Tak. Možná mě můžete do jiné skupiny dát. Ano, dobře, takže já půjdu pryč, jo, a dávám do jiné místnosti, jo. Takže tady totiž byste měli být dokonce 3 a 2 nepřišli, jo, takže já vás dám do třeba skupiny, tak 2, tam budou 4, jo. Děkuji. Už jste tam? Ne. Ještě ne. Ještě ne. Ano. Takže já teď z té místnosti, ještě pořád jste tam? Ne, už nic. A já teď tedy půjdu do místnosti 3. Це Duolingo, ja? Ano, jo. А я wiem, że gdyż potrzebujemy się uczyć czeski na Duolingo, to potrzebujemy wiedzieć angielszczyznę.
protože tam není українщини, nebo ruštiny. To je pravda? Ano, je pravda. Jo. Mluvím francouz a taky je v Duolingo je angličtině na češtině. To je, není možná jiný jazyk. Jenom anglicky a česky, jo? Jiná kombinace není možná, jo? Ano, je pravda. А откуда сте? Такі з України? Pardon? Откуда? Jsem z Francie. А, jo? Z Francie, Z jo? Francie. Ano. Ясно. A ty znáš jiný jazyk o angličtině, ukrajině a češtině? Я не вім жодний язик, знам jenom троху чеський, protože з Манжелки з Полуси учим чеštину, а таким мовим українщиною, не руштиною. А bohužel англійщину не знам. Але хотів би це навчити англійщину, protože глядам працю, а видим, když praca má velkou mzdu, to tam potřebujeme vědět nějaký jazyk, nějakou angličtinu nebo němčinu. Ano. I chtěl bych se naučit angličtinu, ale nemám čas. Na začátku potřebuju se naučit česky, a pak už uvidíme. До доброї праці потребується англійщина або німчина. No jo. I němčinu, jo? No. Aha, dobře. To, Як це іменуєш ти? Красно. Я іменую Андрій. А kde jsi bydlíš? Taky v Бydlю Praze? в Празі. ano, já se jmenuju se Andrej a bydlím v Praze. No, kde bydlíš, jo? Tam nemusím, jo, jenom kde bydlíš. Бydlю в Празі. А де працюєш? Працюю учбаром в готелі. У Дружбаш? No a To můžu znamená, říct, že- pracuju jako údržbář, jo? My v češtině nedáváme instrumentál, pracuju jako údržbář, nebo jsem údržbář, jo? To je jednoduché, jsem údržbář, jo? V hotelu, ano. To znamená, že něco opravuješ v hotelu? Jo? Ще один раз просимо. To znamená, že něco opravuješ v hotelu? Там nějaké zařízení elektrické. Управляю залізями. Jo. No, opravuje všechno, ne? Údržbář musí umět všechno, jo? Jo, управляю шихта. Управляю шихта. Jo, jako vyměnit žárovku, nebo něco, nějakou smontovat skříň, nebo dveře opravit, jo? Když kape voda, Ano, управляешь прихачи, жаровки вимірюю. žárovky. Двері управляю. Dveře, ano, dveře, jo, opravujete, no. Управляю. Skříň, jo, když něco, možná postel, no, v hotelu, jako doma, že, hodně věcí. Ano, а сам я електрикаш. Jo, a jsem elektrikář, ano, jo, jsem elektrikář, dobře. Ano. Jo, my bychom řekli, vyučil jsem se elektrikářem. Tady my máme sloveso vyučit se, jo, když je to nějaká manuální profese, tak my řekneme vyučit se, jo, to vyučit se je jenom tady, jo. Já vím, že v ruštině je to něco jiného, no, vyučit se. No, takže vyučil jsem se elektrikářem. Ano. A taky děláte elektrikáře v hotelu, nebo to ne? To je ještě někdo jiný, protože... Taky dělаю elektriku v hoteli. Ano, jo, taky dělám, jo, elektriku, no, protože to není, že, legrace, jo, elektřina, elektrikář v hotelu. Tak, jo, a dělám, jo, dělám. Tak, no ještě něco chcete, tak já, chce se zeptat na něco, nebo mám já na chvíli ještě jdu vedle a budete pokračovat, nebo už jste si všechno řekli? To už všechno řekli.
Jo, už jste si všechno řekli. Dobře. No, Мгм. no Všechno Jonas сказали. nechce nic říct? Mhm. Ne. Dobře, Ne. tak já tedy, protože teď vlastně nás asi nahrávají, já teď půjdu do té místnosti Мгм. celkové. A musím si to dát na velké, abych našla ty, jo, tady jsou ty místnosti a close. No, tak. Takže už se uvidíme všichni společně. Je. Že unmute, jo. Já jsem byla v jedné skupině a tam byla konverzace a pak už skončili, tak jsem nechtěla, abychom pokračovali, tak už jsme všichni dohromady. Tam jenom jsem slyšela, když mluvím o jazycích, tak je dobré říct v češtině sloveso umět, jo. Umím anglicky, umím rusky, umím německy, nebo chci se naučit německy, španělsky, česky a takhle. Jo. To znát, to my tam nepoužíváme. A taky to sloveso vědět, jo, taky ne. Jo. U jazyka je umět. No. Takže no a v té druhé skupině, kde jsem nebyla, chcete někdo shrnout, o čem jste mluvili, co jste se zajímavého dozvěděli? Nebo ne? Překvapivého? No, prosím. Можу. Ano, prosím. No. Был СМ в skupinie z Наталії, а ще Світлаnou. Ano. Mhm. A Natalia řekla, že potřebuje hodně učit česky. Ano. A podle mého názoru Natalia skvěle mluví česky. Ano. Mhm. A не stihl jsem zeptat, jak dlouho Natalia už studuje češtinu. Výborně. Taky pěkně mluvíte, ano. Mhm. Jenom učit se, že je reflexivní sloveso, jo, takže jak se učí česky, no, nebo dobře, že se chce naučit česky. No, takže to vás zajímá ještě, jo? Takže chcete odpovědět, no, Natália? Nebo No, ne? učím se, ano, odpovím klidně. Učím se češtinu už dlouhou dobu a stále pro mě je to těžké, 7 let. No a ještě kde se to učíte? Co vám pomáhá? Televize nebo nějaká dobrá učebnice? Čtu hodně knížek, protože ráda čtu a jsem obklopená českými kamarády. Ano. A oni vám opravují, když řeknete něco, nebo posloucháte a sama korigujete? Někdo to nerad dělá, říkají, že nejsem na to opravovat a někdo mě opravuje, protože požádala jsem o to. Opravte mě, prosím. Někdo nechce, ale někdo to dělá. No a někdy někdo opraví, když nechcete, že? Jako já třeba, jo? Ale jo, někdy, že chtějí lidé ukázat prostě svou sílu, tak opraví nebo řeknou, že nemluvíte třeba tak, jak chtějí nebo očekávají. Dobře, no. Takže už 7 let, no. Stačí vám to, Pavlo, nebo vás zajímá ještě něco? Zajímá, stále se zajímám o češtinu a stále se učím. Ale teď myslím Pavlo, jestli chce vědět nějaký další tip. Jo, aha, Od kamarádů. Chtěl bych ještě vědět, a jak dlouho, když první mluvila česky pěkně. Jak dlouho to bylo? Protože jsem učil hodně gramatiky a nemůžu mluvit rychle bez chyb, protože nemám hodně konverzací.
Тож хотів bych запитати Світлану, як довго первинні пекне млuvení було у неї? Ano. Nebo Natálii. No, Nebo Natálію? Světláno, už jsem odpověděla. víte, vy jste si to odpověděl, že? Že vlastně umíte gramatiku, ale nemluvíte, jo, nemáte praxi. Takže to chce praxi, jo, a pak vlastně už, když budete mít brzy praxi, tak to půjde potom rychle, jo, ale důležité je asi najít tu možnost, jo, kde můžete mluvit, no. No a ještě třeba knížky, které čtete knížky, jo, čtete učebnice nebo beletry nebo českou, nevím co, časopisy, no, Natálie. Já čtu všechno možné. A motivační třeba knihy o lásce, no, takové detektivky. Prostě ráda čtu, tak proto mi to pomáhá. Ale pro každého je něco jiného. Ano, jo, někdo, že ano, odborné knihy, jo, to o osobním rozvoji a tak dále, o psychologii, ano, anebo právě nějaké spisovatele české. Tak, ještě někdo chce něco říct? Takže Pavlu, vy můžete přemýšlet, kdy můžete mluvit česky, jo? Já možná o tom budu mluvit příští týden, trochu na začátku ty typy, hlavně no, hledat ty situace, jo? Být aktivní a připravit si, co řeknete, jo? Nejít tam jenom, že prostě být připravený, že může nějaká konverzace být, no. Tak ještě někdo chce něco říct, jak jste mluvili ve skupině? Něco zajímavého? Ne, no. Tak. Nikdo už, jo, nechce. No a chcete se ještě na něco zeptat, co jsem řekla, že jste nerozuměli, nebo no? Ne, jo. Já tady vím, že ještě tady ta gramatika byla trochu, nebo to je možná gramatika lexikum, a to bylo ta určitá a neurčitá zájmena a příslovce, jo, že tady jsem pak dala tu tabulku, nevím kde, jo, tady, když máme ještě čas, tak že tak si můžu rozšířit tu slovní zásobu, když tam dám to ně, a nebo když tam dám to ni. No? Že je to negativní a potom ně je pozitivní. Samozřejmě to je taky pozor na to žádný, že? Co znamená v češtině něco jiného než v jiném slovanském jazyce. A je to ta negace. Nemám žádné zvíře nebo nemám žádného domácího mazlíčka. Jo? Takže to je tady k tomu, že jsme to taky měli. Tak, takže to je asi ode mě všechno, jo? Jestli nikdo nic nechce. No, takže děkuji, že jste se připojili, že jsme se něco dozvěděli. Doufám, že jste se něco naučili. No a zítra zase už je mini dialog v restauraci, takový lehký, který můžete cvičit. A tam je akuzativ a to budeme tedy dělat zase ve čtvrtek. Tak, vám přeji pěkný zbytek večera. Дякуємо. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Já to ukončím a vypnu vypít za